Jaroměř, co tam ještě je, za ty města, tady, já nevím odkud, Zlín, tady, že vy půjdete tam, vy jste z toho, tam Cerekev, Jihlava, tam je velké teritorium, že tady Zlínsko, tam je mnoho obyvatel, že tady Blatr, Valašské Klobouky a tam ten Vsetín, a tady Košice, veliký centrum. Milí bratři a sestry, to je to, co Pán Ježíš teď k čemu nás povolává. Měj misijní cíl, měj misijní program, neodejdi odsud, aniž ti je jasno, aspoň na 4 roku dopředu si naplánuj 10 návštěv. To je čtvrtletí má 13 týdnů. 3 týdny ti dám na tvoji volbu, ale 10 týdnů budeš mít program. Ve tvém sboru je minimálně 10 nemocných lidí. Když nemáš žádný jiný program, tak to udělej tak, napiš si, tento týden navštívím tu sestru, příští týden navštívím toho bratra, další týden navštívím toho. Vem si kalendář a pěkně si to tam červeným anebo jakýmkoliv perem napiš. A dej si tam datum ve středu nebo v úterý v 6 hodin večer zajdu navštívit toho sestru, tu bratra, který nechodí do sboru, protože je nemocný, a přines mu tu boží medicínu. To ti bude trvat 10 minut a pak se s ním pomodlí a uvidíš, on ti to do smrti nezapomene. Celá řada lidí říkají, za mě se v životě ještě nikdo nemodlil. Ty jsi prvním člověk. Kolikrát jsem slyšel, tady mě ještě nikdo nenavštívil. Tady jsi prvním člověk. Budeš možná prvním člověkem, který tvého nemocného souseda navštíví. On ti to do smrti nezapomene a tebe to bude stát jenom 10 minut nebo 15 minut. Úplně, promiňte mi, prkotina po pohledu 24 hodin. A uvidíš, jak to uděláš, jaké zkušenosti nabudeš. To je moje zkušenost. Když jsem přijel do Bangladeše, když jsem to viděl, tak já jsem nevěděl, jak to dělat, ale udělal jsem ten první krok. Udělal ten první krok a pak ti Pán Bůh zjeví ten druhý krok. A pak ti objeví další 3, 4, 5 dalších kroků. A pak nakonec zjistíš, že budeš nejenom jednou za týden, ale ty dny se ti tam naplní a budeš tam mít jméno napsané skoro na každém dnu. Protože ten nemocný ti řekne, víš co, návštív taky mého příbuzného, ten ještě horší na tom než já. A tak si tam dopíšeš další jméno. A za chvíličku to budeš mít úplně pestré, červený program na každý den. Protože Pán Bůh tě miluje a on chce už brzy přijít a on chce, aby ti všichni lidi kolem nás už byli připraveni. Mladí i staří členové církve by měli být vzděláváni, aby zvěstovali tomuto světu poslední varovné poselství, píše sestra Vajtová. Jestliže jdeme v pokoře, anděle Boží jdou s námi. Učí nás, jak se modlit, učí nás, jak pozvedat hlasy v písni a učí nás, jak zvěstovat evangelium pro tuto dobu. Nemůžeme ztratit ani moment, píše sestra Vajtová. Milí bratři a sestry, odejdi odsud plný ohně Ducha Svatého s jasným misijním programem. A modlí se, Pane Ježíši, jsem slabý, ale dávám ti svůj život, svůj čas a svoje dny, svoji energii a sílu, všecko, co jsem a mám, do tvých rukou. A ty sám mě veď. A potom jenom děkuj a děkuj a děkuj a chvál Boha, jak on to uskutečňuje. Bratři, Kristus vás volá, budete dbát na jeho hlas, stanete se jeho poslovem, budete hledat ztracené ovce, budete vyučovat Božímu slovu ve vší pokoře a horlivosti ty, kteří budou naslouchat. To jsou taková vážná slova. A já tě očistím a nové srdce ti dám a nového ducha vložím do tvých vnitřností. A když přijmete oživující moc Ducha Svatého a budete hledat, jak učit druhé, vaše mysl bude oživena a budete uschopněni mluvit slova takovým nádherným způsobem svým posluchačům,
modli se, zpívej a zvěstuj Boží slovo. A tvoje srdce bude krásné, čisté, ušlechtilé, nádherné, plné Boží lásky, pokoje, dobroty, trpělivosti, jemnosti, radosti, víry, sebeovládání, poslušnosti, laskavosti a všech nádherných rysů Kristova charakteru. Duchovní svoboda tě naplní, budeš, když ses bezvýhradně posvětil. A oživující milost Kristova přinese do tvého srdce světlo, pokoj a radost a také i skrze tebe všem těm, mezi kterými žiješ a které oslovuješ. A spasitelný vliv pravdy posvětí tvou duši, toho, který ji přijímá i skrze tebe. Buď naplněný Duchem Svatým, buď pokřtěný každý den, každé ráno znovu čerstvým křtem Ducha Svatého, tak jak Pán Ježíš, jak on zaslíbil, a vložím svého ducha do tvých vnitřností a způsobím, dám ti sílu, aby si činil moji vůli. Můj bratr, který má 2 teologické doktoráty, říká, tady je jediné místo v celé Biblii. Proštuduj si tady Ezechiel 36. kapitolu od toho verše 25. až do 32. A tam je napsáno, Pán Bůh ti dává 7 darů, aby si ty byl schopen udělat jednu věc. 7 věcí, důkladně si to prostuduj a spočítej. Pán Bůh ti dává 7 darů a nikde v Biblii to není tak jasně, tak krátce, tak nádherně a tak jak bych to řekl, na tom těch několika málo verších vypsáno, jako právě tam, aby ti dal svého svatého ducha a aby ti dal sílu, abys to konal. Že tady to je. Jedině Duch Svatý ti dává sílu, aby si byl schopen to konat. Mnozí lidé touží, mnozí křesťané touží. Já to tak chci dělat. Mnozí křesťané mi píší dopis. Víš, já bych tak rád přijel do Bangladeše. Až budu mít jistotu Božího vedení, tak já tam přijedu. Tak mi to vždycky píší. A mu řeknu, no tak to nebudeš mít nikdy. Že? To už máš teď. To, že mi píšeš, to je vidět, že Duch Svatý na tebe působí, aby se zapojil do jeho díla. Že? Ale když ty mi tam potom dopíšeš, až budu mít jistotu, tak co čekáš, že přijde anděl z nebe a ti řekne, víš co, buď tak hodný, jeď do té Bangladeše. Tak to se nikdy nestane. Že Pán Bůh nepomíjí možnosti pochybnosti. Ale to, jak už to napíšeš, ten dopis, to znamená. To je jasným důkazem, jak Duch Svatý na tebe působí. No tak to dělej, že? Tak se tomu nebrán. A neklad si další jakousi podmínku, až budu mít jasný důkaz toho. No, tak to je nesmysl. To je nesmysl. Jak kdybych čekal na jasný důkaz, že mám jet do Bangladeše, jak mi bratr, doktor Havlíček, volal, říká, no, chceš to přijmout? Tak já jsem mohl klidně říct ne. Nic by se nestalo. Vím, že jsme měli dlouho neobsazeného roli předsedu naší unie v Bangladeši. A několik let prostě přijel jeden kazatel z Ameriky, jeden duchovní vedoucí z jiné unie, přišel, měl krásný výbor, já jsem tam byl na tom výboru, řekl krásný program, jaký tady v Bangladeši chce mít, že potom odjel a už více nepřijel. Další kazatel tam přijel, byl tam jeden další misionář, byl tam 14 dnů, když zjistil, jaké to tady je, ticho, nikomu nic neřekl, najednou byl na letišti s celou rodinou. No tak co? Ale jestli si opravdu miluješ Pána Ježíše a cítíš, no tak jdi, dělej to, protože Pán Bůh tě povolává a všechny tvoje talenty živny mobilizuje. Že? Jako ten Martin Luther. Mi se líbí, víte, to nebylo jednoduché. Představ si, že bys teď začal mluvit veřejně proti papeži. A on to udělal. A papež v té době byl ještě větší síla, než je v současné době. Prostě všichni vedoucí se třásli před papežem.
A on veřejně vyvěsil 95 tezí proti papežu a proti katolice. Víte, to je statečnost, to je opravdu, to je zásah. I toho mistra Jana Husa. Já obdivuji. To je takový velikán našich dějin. Já úplně jsem rozhořčený, jak mohli ti protestanští, ti vedoucí jet za papežem, jo? Když jsme slavili výročí 600 let mistra Jana Husa. Co mají tam jet do Říma kvůli tomu? Teď přece Římstem, teď on ho pověsil. Teď to byl papež, který ho tam spálil. Teď to je ta šelma. A oni tam teď za ním, že on, no bratři, promiňte. No kde jsme? No kde jsme? On neřekne, že změní, že? Nic nezmění. Bratři a sestry, mějme otevřené oči. Buďme stateční jako naši průchodníci adventní, že? Oni se modlili, zkoumali písma. Pane, my chceme jít jenom podle tvého slova. My nechceme podle tradice. Dnešní svět, křesťanstvo žije podle tradice. A to je zhouba. To ničí lidi a křesťany. A jak jsem vděčný za dar ducha prorockého. A postupně, milí bratři a sestry, máme poklady. Známe osvatění, známe proroctví, že známe události před, během druhého příchodu, po druhém příchodu, třetí příchod, známe o nové zemi. To jsou věci, o kterých křesťané mají tušení. Jenom někdy, když mám poslouchat, jak věří, třeba baptisté jsou k nám nejblíže, že? Ale jaké oni mají představy o druhém příchodu, no to jsou úplně scestné představy, to jsou úplně nebiblické věci. A jak jsou pokoušeni na různé takové, ta evoluce a to všecko, že i papež sám hovořil a přiznal se, to jsou přece nemyslitelné věci. Pokud stojíme na základu Božího slova, jak můžeme něco takového přijmout? Buďme věrní, Pán Bůh nás miluje. Je to hrstka, neboj se o maličké státce. Zde jsou ti, kteří ostříhají Boží přikázání a mají svědectví Ježíše Krista. A svědectvím Ježíšovým je duch prorocký. Je to vzácný dar. Děkujme Bohu a čtěme ty vzácné drahocenné rady. Patříme k zázraku, který má Pán Bůh na této zemi. Lid adventní, to je zázrak, to je hnutí, to je moc, to je ta garda krále králů a pána pánů. A ty i já máme privilegium, máme výsadu a povinnost a máme zodpovědnost držet se Ježíše Krista, jak on drží nás a vede nás jako své děti. Pane, přijď do mého srdce, přijď dnes a zůstaň v mém srdci, Pane Ježíši. A díky Pánu Bohu, který nám dává vítězství skrze našeho Pána Ježíše Krista. A přijdu opět a vezmu vás k sobě, abyste, kde jsem já, i vy byli. Toto je lidská představa, když Pán Ježíš přijde. Ale ta skutečnost bude daleko krásnější, daleko nádhernější, že? A když on přijde, my, kteří budeme živí, budeme uchváceni vstříc s těmi vzkříšenými do oblaku a tak se setkáme s naším Pánem a on nás povede. Bude to veliký průvod. Sestra Vajtová napsala, že půjdeme do nebe jak dlouho? 7 dnů. 7 dnů. Já častokrát přemýšlím, který den Pán Ježíš přijde. Já osobně, to je můj názor, jo? Pravděpodobně v pátek. Pravděpodobně v pátek, protože jestli to bude 7 dnů, tak první bude hned sobota. No a potom 6 dnů a potom bude další sobota, protože určitě dojdeme v sobotu. No tak to je takový můj soukromý názor, ale já si myslím, já to neříkám, že to tak myslím, v žádném případě. A tak si myslím, že
prostě, já nevím jak vy, ale každý den má takové jiné duchovní klíma. Pátek má zvláštní klíma, je to den přípravy, ale také nejslabší den. Já nevím jak vy, ale pro mě už, protože v neděli to už to po té sobotě jsme takový nabití, že toto ještě jiskří, ale potom, jak už přijde ta pondělí, to ještě dobře, úterý, slabší, středa, to je takový den, kdy ještě je ta modlitevní chvíle ve sboře, že? Tak to ještě tak do té středy dotáhneme, ale ten čtvrtek, já nevím jak vy, ale já nemám rád čtvrtek a pátek už vůbec ne. To už jsem slabý jak čaj. A tak jsem rád, že už bude zase sobota. Protože v sobotu nás Pán Bůh znovu nám dá tu injekci duchovní, že? Takový ten super anabolon, jak jsem pracoval na interně, tak jsme takovým těm slabým lidem dávali super anabolon, to bylo vždycky na zesílení té jejich organismu a té jejich situace. A myslím si, že Pán Ježíš nás, který chce představit už co nevidět svému Otci, a jak je napsáno, dává nám nové jméno, dává nám korunu života věčného a vítězství a je s námi. Víte, jsou to obrazy, vím, že to mnozí křesťané nemají rádi, ale ta z nás motivuje, zušlechťuje, povznáší. Abychom si uvědomili, apoštol Pavel říká, o těch věcech přemýšlejte. A nejenom to, ale potěšujte jeden druhého těmito slovy. Není to krásné? Když navštívíte jeden druhého, neblblejte, nenaříkejte, nekritizujte. Nekritizujte kazatele. Nekritizujte teď po generální konferenci, že ordinace žen nebyla uskutečněna. Zastavte to. Podpořte tu dobrou snahu a nedělejme